Ahoj děti, dnes si projdeme stranu nadepsanou i čtyři a začneme prvním cvičením. Je zde jednoduché zadání, přečti. Budeme číst čtyři řádky, na každém řádku je jedna věta, ano, tady tečkou zakončena. Prohlížím, na co bychom si měli dát pozor a už to vidím. Tady máme předložku, takže tady to musíme přečíst takhle dohromady. Tak, já si myslím, že jsme připraveni a budeme číst celý článek nejdříve společně. Tak, jdeme na to. U Eli je malý ota. Druhý řádek. Mají dvě mísy. Mhm. Třetí řádek. Mísa Eli má malé kytičky. A poslední řádek. Mísa o ty má samé červené tečky. Výborně, zvládli jsme přečtení článku celého společně. Nyní přerušte video a ještě jednou nebo dvakrát si ten článek přečtěte samostatně. Vraťte se. Budeme číst ještě společně a máme tady interaktivní cvičení. Držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, celý článek přečteme ještě jednou společně, ale vždycky se na začátku věty nadechneme, pokusíme se na jeden nádech přečíst celou větu a utečky. Vypustíme vzduch, vydechneme a tím klesneme hlasem. Ano? Tak. Nádech. U Eli je malý ota. A zase nádech. Mají dvě mísy. A nádech. Mísa. Eli má malé kytičky. A nádech. Mísa o má samé červené tečky. Výborně. Tak to ještě trošku stížíme. Ano, bude to ubíhat, ale pomalu. Nebojte. Tak, čtěte. U Eli je malý ota. Mají dvě mísy. Mísa Eli má malé kytičky. Mísa Oty má samé červené tečky. Výborně. Já si myslím, že jsme tento článek připravili skvěle, takže se můžete někomu pochlubit. Přečtěte to ještě někomu.